Tak držte mi palce. Tak když se řekne La Sofia, tak si určitě vybavím Ivetu Blanarovičovou, kterou mám moc ráda. Já už jsem tady 3. rokem, takže už jako ji trošku znám. A určitě si vybavím zpěv a práci, hodně kamarádů, každý rok noví a noví kamarádi. Když se řekne La Sofia, tak si asi představím jméno Iveta Blanarovičová a určitou otevřenost a snahu pomoci druhým. Jedna z mála, o ktorých som presvedčená, že to skutočne robia zo srdca a s láskou. Opravdu se před všemi skláním, protože mají obrovský talent, jak na hudební nástroje, tak zpívat, tak vypadají krásně, mám toho velikánskou radost. Tak děkuji. Já jsem se sem dostala vlastně přes konkurs, protože jsem z Brna, tak jsem byla na konkurzu v Brně a vlastně jsem tam zaspívala. No a pak mi došel e-mail, že jsem se dostala do finále. La Sofia to je projekt pre také deti, ako som napríklad ja a zo sociálne znevýhodnených rodín. A je to veľmi akože dobrý projekt. Speaking words of wisdom, let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let be. Furt, pořád. Udržet to. Neboj se. To bude dobrý. Chcela by som spievať. Chcela by som sa venovať spevu, lebo to ma najviac baví. Aj keď hrám na husle a na klavír, tak to by som tiež chcela, ale tak podľa mňa mám najviac na ten spev. Takže tomu spevu by som sa chcela venovať. I will tell you how much that I miss you since you've been away. Je tak hezký. To je hezký. Počkej, ale ty máš naopak kravatu, miláči. Ano, máš. Jako, ale úplně. To by to sluší. Je krásné. Do budúcna by som chcela byť zubárkou a popri tom by som aj spievala, ale nemyslím si, že by som sa spevom uživila.
Ivetka je úžasná, super žena a mám ju veľmi rada. Comme je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets, même ceux dont seul le frère et le gardien inavoué. Dans cette maison de paix, c'est à toi nous regarder danser. Je t'en voulu la guerre, les coups qui se passaient la paix. Je t'aime, comme un fou, comme un cela, comme une star de cinéma. Je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Toi, je t'aime comme ça. Já díky talentu La Sofia studuju na Mezinárodní konzervatoři v Praze. Já jsem na muzikále a k tomu ještě studuji jazzový zpěv. Do budúcna určite by som chcel sa venovať hudbe, hrať, spievať. Bolo to veľmi príjemné, ešte by som to chcela zažiť. No rodičom sa to líbí hodně, no. Jsou jako pyšní. Lebo to je tak pekne a páči sa mi to strašne. Iveta Blanárovičová, to je úžasná osobnosť. Thank you.